sleduje záchranář. Po odepnutí z lan vrtulník nesmí letět do doby, než jsou lana vtaženy zpátky na palubu, aby nedošlo k jejich případnému namotání do hlavního nebo ocasního rotoru. Je posádka samozřejmě v trvalém radiovém spojení s vrtulníkem, který se nyní vzdálí, může buď vyčkávat vzdáleně kroužit, nebo může i někde v případě přistát do doby, než se osádka zase povolá zpátky k převzetí pacienta. Má název, respektive jmenuje se EC-135T2+. To je vlastně nečistý kristal. Volá se zde Krištof Válko, Krištofna Krištof. Možná vysvětlíme, až bude trošku větší klid. A já se k tomu vrátím, potom vrtulník až bude dělat dynamickou ukázku, možná to bude lépe slyšet, takže teď už přivolává jeden z týmu vrtulník zpátky a vysazovač spouští podvěsové lano. Práce v podvěsu je složitější na čas, ale má obrovskou výhodu, že lze teoreticky zavěsit břemeno téměř 900 kg těžké, ale lze s tím letět na libovolnou vzdálenost. Takže je to takový kartel, například zcela výhradní používají kolegové ze stejného vrtulníky v Rakousku. Jeřábování je metoda, která se používá takto, ale to je vhodnější spíše pro evakuaci pacientů, kteří jsou schopni sedět, nebo pro vysazení záchranného týmu, protože veškeré jeřáby jsou omezeny únosností 230 kg a není dovoleno s nimi letět dopředu jenom manévrovat. Takže každá ta metoda má své. A pokud je nutno dopravit na místo kompletní tým s vybavením a s pacientem, tak podvěz je jedinou možností. Šetrný právě vůči pacientovi i kolegům na podvěsu. Pravděpodobně se letí právě teď na místo, kde se bude moci pacient naložit přímo už na palubu vrtulníku. Pro zkrácení ukázky, abychom ji nenatahovali vlastně po složení pacienta na místo, dojde odhozu podvěsového lana a vystoupí vysazovač a pilot už sám provede dynamickou ukázku. Právě teď bychom možná mohli představit ten vrtulník. EC-135T2+, proč tedy zrovna Krištof 05? Vím, že Krištof, to je všeobecné označení pro vrtulníky, to číslo 05, to se vzalo kde?
pane doktore? Obecně se používá označení Krištofa v některých evropských zemích, především v Rakousku a v Německu, Christophorus nebo Christoph, je to podle patrona cestovatelů svatého Krištofa, který byl ochránce vlastně jich lidí na cestách, takže oni zvolili toto označení a používá se ten volací znak ve všech radiosítích, včetně sítě řízení letového provozu. A číslo znamená pořadí vzniku ještě v bývalém Československu. To znamená, když máme pětku, vznikneme jako pátí 1. srpna 1989 jako první začátka dobra v Praze, který vznikl 1. dubna 1987. A postupně v Československu se tak přidělovaly čísla až do 19. Některá čísla tudíž v České republice chybějí, ale kolegové na Slovensku oni přečíslovali Československu tak od 1. do 7. na tom 7. stanovu. Ale u nás to historické číselné označení vlastně zůstalo. Takže u nás to měnit nebudeme. Také bychom mohli říct, kolikátý stroj za dobu trvání letecké záchranné služby za těch 22 let to už máme, protože vím, že stáří tohoto stroje jsou zhruba 2 roky. Je to asi pátý typ, teď nevím, jestli to spočítám dobře. Začínali jsme s ruskými stroji Mi-2, které se ale vyráběly licenčně v Polsku. Krátce asi půl roku jsme tady měli americký stroj, byl 206 Long Ranger. Současný stroj, vlastně to T2+, znamená určitou vylepšenou verzi, používá motory Ariya. A kolik pilotů záchranářského vrtulníku má celkem záchranná služba Moravskoslezského kraje, letecká záchranná služba? Náš provozovatel firma DFA v Hradci Králové vlastně tady bývala doplňuje, dá se říct, že takové stále piloty, ale jejich počet průběžně doplňuje, protože se musí čerpat dovolené a podobně. A je to dáno také tím, že jako jedno ze 4 stanovišť letáme nepřetržitě, čili musíme mít pilotů více, aby se střídali ve směnách. Už nám začala letová ukázka, jenom poslední otázka, dovolte ještě, když třeba dojde k nějaké mimořádné události, pomáhají vám také letecké záchranné služby jiných krajů, anebo jak se to řeší? Který právě teď řídí inženýr Martin Svačina, který má naletáno 7000 letových hodin. Pan Svačina předvádí vhodnost toho vrtulníku pro vlastně vysoké manévry, souvraty. Stroj má polotou konstrukci rotoru, takže si může dovolit drobné věci. Stroj po drobné úpravě je schopen vlastně akrobatických prvků, ale ve standardním seriovém provedení to není dovoleno, takže samozřejmě s pacientem ani takovéto ukázky, jak vidíte, dnes se neprovádějí, tam ten letní sluší a co nevyšetření. Tento vrtulník je dnes v plné operační hotovosti, čili i kdyby teď došlo vlastně k přijetí výzvy, tak vrtulník musí ukončit otázku a pokračovat k ostrému zásahu, obdobně tomu bylo včera v 11. hodině. Také by mě zajímalo, jestli tenhle ten stroj je schopen létat i za snížené viditelnosti v noci, protože vím, že u toho prvního stroje letecké záchranné služby to nebylo možné. Ano, stroj je vybavení vlastně pro lety za použití přístrojů. Je k tomu schopen, ale samozřejmě jsou určité situace počasí a kombinace, kde nic nepomůže a to je především mlze vrtulník není schopen ani za pomocí brýlí pro noční vidění se orientovat. Takže jsou dány určité přesné striktní limity, kdy ten vrtulník může odstartovat v dolní době a v době noční a ty ten pilot musí respektovat a bez nich ten vzlet může dojít. Právě teď jsme viděli let do boku, doprava. Jak moc je náročné pilotovat vrtulník právě v takovýchto specifických situacích? To je asi otázka pro pilota, ale vrtulník obecně je nejnáročnější stroj na pilotáž, protože jeho rovnovážnou polohou je takzvaná rovnovážná poloha vratka. Kdybyste si dali ruku na prst, když jste balancovali, aby vám nespadla. Čím půjdete rychleji, tím je to udržování rovnováhy jednodušší. Vždycky bude mít tendenci někde přepadnout, čili pilot trvalé všemi vlastně všemi vnitřní prvky do toho řízení kolektiv nebo vlastně teda je tak to stále koriguje a zase do jednoho kormidla vnitřuje souběžné korekce v těch dalších, takže je to velmi náročné na koordinaci pohybu i ve standardních situacích na těch takových manévrech, které vnitřuje. Tak věřme tomu, že někdy v budoucnu třeba na statických ukázkách se váš vrtulník budeme moci prohlédnout. Každopádně jistě by lidi zajímalo, jakým způsobem se vrtulník řídí, co se k tomu potřebuje, jestli se řídí nohama nebo rukama.
Ten vrtulník se řídí jednou rukou, která ovládá cyklické řízení, potom druhá ruka ovládá kolektiv, čili vlastně řídí všechny listy kolektivně a nohy přenášejí nebo korigují otáčky a úhel náběhu ocasního rotoru. V tomto případě tohoto vrtulníku je takzvaný kanestron, který je více listy vysokoobrátkový. Klasické vrtulníky jsou ocasní vrtulníky, které mají více listy, takže úhel náběhu a kompenzace proutivého momentu vlastně zajišťuje ocasní vrtulníka a ta se ovládá tím pedálem. Letová ukázka nám zcela jistě pomalu vrcholí. Teď se s námi vrtulník pravděpodobně rozloučí tím, že nám zamává. Ano, takže to je konec vlastně letové ukázky. Pilot mě neslyší, já mu to vyřídím později. Děkujeme za ukázku, těžo potom děkuji za pozvání a všichni. Hezký nedělní den. Určitě zdravíme pana inženýra Martina Svačinu, který má naletáno 7000 hodin a který pilotoval tenhle ten nádherný stroj EC-135 2 plus Krištof 05. A děkujeme také bývalému chirurgovi, řediteli letecké záchranné služby doktoru Romanu Křekořovi za jeho komentář. Před námi je další ukázka. Tentokrát se bude prezentovat činnost místního oddílu městské policie Ostrava. A já za pár okamžiků předám slovo komentátorům, preventistce bakalářce Janě Koběrské a strážníku bakaláři Aleši Tomanovi, kteří nás ukázkou městské policie Ostrava a také prezentací místního oddílu městské policie Ostrava provedou.